Ahoj, vítejte u dalšího videa e-cigareta fans. To dnešní bude losovačka naší soutěže Léto budíš pochváleno. A protože vím, že už netrpělivě čekáte na to, jak to teda dopadne, kdo si odnese jakou cenu, tak to nebudu zbytečně zdržovat a jdeme rovnou na losovačku. Takže tady už jsme u klobouku. Tam všechny hážu. Tady přidávám speciálně ty, které jsem tedy doplňoval. Vy jste viděli, že to je opravdu spravedlivý, že vás tam dávám taky. Tak, řádně to takto promíchám. A losovat budu zase standardně stylem tedy třetí cena, druhá cena, první cena. Takže přikrývám a dovnitř. Zalosuju. No tedy zamíchám, ne, zalosuju. A teď tedy vytáhnu prvního. A první je... Libuňák, nebo Libunak. To znamená, Libunak má třetí cenu. Losuju druhé jméno. A druhou cenu má Vratis. A jdeme na finále. Tadadá. Pořádně to promíchám a tam. Damo 555. Takže všem vám vylosovaným gratuluju k výhře. Nezapomeňte mi poslat soukromou zprávu na fóru vaší adresu, ti hnedka můžu předat prodejci a může, víme teda, nebo prodejce vám může zaslat vaši výhru. Všem ostatním, kteří jste se soutěže zúčastnili a hlavně jste se s ní bavili na fóru, tak vám děkuju a můžu vám slíbit, že zase se nějaká někdy objeví, jak rychle to bude, to ještě teďka nevím, ale už teďka plánujeme další. Takže toliko k soutěži a u nějakého dalšího videa zase. Ahoj.